Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na western Bouncer. Vydalo ho tady Argo a dost mě překvapuje, že když se řekne Argo, tak v posledním dnech všichni akorát řeší Providence a jen málo kdo zmiňuje Bouncera, který se ale sakra povedl a tenhle komik se opravdu zaslouží, aby se šířil sociálníma sítěma, Instagramama a aby se o něm mluvilo. A v téhle knížce vychází celá série, to znamená 7 komiksových alb, má 400 plus stránek, kvalitní papír, pevnou vazbu, a rozměry zhruba jako mistrovský díle evropského komiksu. A za scénářem stojí Mark Mystic Alejandro Chodorovský, který se ale drží zkrátka, dokazuje, že umí napsat jako akční přímočarý příběh bez toho, aby tam dával nějakou svou mystiku. By nějaký ty jeho typický prvky pro něj tam jsou, k těm se dostanu, ale pokud vám třeba nesedí jeho styl, tak tohle je hodně jiný a nebojte se toho. A kreslí to François Buch, který už dělá dobrodružství Ronima Bouchrota. V Bouncerovi jsou celkem 3 příběhy. Všechny jsou relativně uzavřený, maximálně tam máme jako stejné postavy, které se nějakým způsobem vyvíjí. Hlavním hrdinou vždycky tenhle ten štramák, bouncer, vyhazovač Salonu Inferno, takový ten neohrožený kovboj, který je skvělý pistolník, má teda handicap, že má jenom jednu ruku, ale v tom komiksu to jako moc ničemu nevadí. Přestřelky i pěstní souboje zvládá skvěle. Letějí na něho ženský, takže je to hodně okořeněný erotikou, objeví se tam nějaká ta nahota a sice má za sebou nějakou jako ošklivou minulost, ale teďka už kope za ten správný tým a nechci říct, že je to úplně takový ten 100% hrdina a la John Wayne, ale jako snaží se pomáhat. Co se scénáře týče, tak Chodorovský vychází z relativně klasických westernovských motivů, kdy tady máme zlé kapitalisty, kteří chtějí jako připravit menší farmáře o pozemky, chtějí vykydlit indiány, máme tady zlý bandity. Ale v čem je to jiný, tak celkově v tom, jak Chodorovský nahlíží na divoký západ. Jo. Tohle není žádná pocta spaghetti westernům, není to žádná nostalgie nad starým západem, jako měl třeba občas Sykes. Celý je to hodně jako špinavý, drsný a hnusný místo, kde byste žít nechtěli. Jo, tady na čest zapomeňte, tady vás prostě kovboj při duelu střelí do břicha, aby vyhrál, protože život má jenom jeden. Tady se krade, znásilňuje, lidi jsou svině a vytváří to fakt jako skvělý kulisy pro drsný příběhy, o kterých se tady bát nemusíte. Jo. Tady to šlape od první stránky. V prvním příběhu máme klasickou zápletku, kdy gangstři vyvraždí klukovi rodinu, ten prchá do města, nachází bouncera a prosí ho o pomoc a pak se to košatí v takové rodinné drámo, protože ten, koho gangstři zabili, byl bouncerův brácha a ten bandita je jeho druhý brácha. A celý ten rodinný spor vznikl kvůli jakémusi ukradenému diamantu, který nikdo nedokáže najít. A řeší se tam rodinná historie, tady máme vlastně flashbacky, skrz ně poznáváme víc tu naši hlavní postavu. Jo, vlastně celkově ten bouncer připomíná klasického westernovního hrdinu v tom, že o něm nic moc nevíme. Víme, že má nějakou takovou šedou minulost a jede, střílí padouchy a sem tam se objeví nějaký flashback a my si o něm utváříme obrázek, což Chodorovskýmu skvěle vychází, skvěle buduje vedlejší postavy, ať už to jsou padouši na jedno použití, což je třeba případ toho záporáka z prvního dílu Raltna, který má jenom jedno oko a který to tam všechno kýdlí a velel konfederační armádě, tak to je jako parchant na entou. V druhém dílu se třeba jenom krátce mihnou elitní takový mexičtí zabijáci, ale jsou výborní všechny scény, kde jsou si kradou pro sebe. A celkově ten komiks fakt jede na plnou rychlost celou dobu. Má výborný postavy, ať už ty kladný nebo záporný. Má tradiční zápletky, s kterýma se ale pracuje skvěle. Říkám, koření to erotikou, koření to občas komickýma vložkama a dostal se mě prostě tím drsným a nemilosrdným pojetím divokýho západu. Jo, pokud máte rádi westerny, tak tady si budete chrochtat blahem. Žádný z těch 7 dílů není slabý. Každý je naplno, každý přináší nový protivníky, nový hrozby a vždycky se to posunuje dál. Říkal jsem, že tady má Chodorovský nějaký ty svoje typický témata. Je jich tu velmi málo. Jsou spíš v těch prvních albech, kde když se kluk chce pomstit tomu banditovi,
tak prochází výcvikem na pistolníka, což je v uvozovkách taková ta cesta k tomu osvícení, jo, že tam podobně jako třeba v Bílým Lámovi prochází sérii takových jako divných zkoušek, balancuje tam na útesu, zhulí se tam indiánským kaktusem a má tam takové jako halucinogenní scény, což je typický Chodo, ale je to tam velmi málo a spíš prostě jděte do toho, že dostanete jako klasický western a úplně tady na ty jména autorů nekoukejte. Na kresbu François Bouka jsem se musel trošku zvykat. K takové té crazy komedii a la Mouchot mi seděla o něco víc. Tady mi občas mi neseděly obličeje, kde nějaká postava vypadá trošku jako opičák. I ten bouncer není na všech jako panelech úplně dokonale krásnej, jak tady na té obálce. Ale jsou to drobnosti. Líbí se mi, jak pracuje s médiem. On dokáže ten příběh skvěle rozvrhnout, skvěle jako rozfázovat. Občas to připomíná ty filmové střihy a čte se to díky němu naprosto dokonale. Takže Bouncer, jeden z komiksů roku. Pokud vás baví westerny, pokud vás baví akční příběhy, běžte do toho, maximální spokojenost. A za litr 7 komiksových alb v pevný vazbě na super papíře je luxus. Takže to byl Bouncer. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.